Octagon hledá nové talenty a přináší první MMA show, kde rozhoduješ ty. 2 týmy, Česko versus Slovensko. 2 kapitáni, Mikis versus Exploited. Jediný víťaz, šialená stávka. 2 milióny korun. Divoké karty, které mění hru. Zápasy, které můžeš ovlivnit. Len tí najlepší získajú zmluvu s Octagonom. Začína úplne nová éra. Tips Sport Cage Game. Klikajte v hre. Dělej, nebudeš to mít zadarmo. Vybojuj si to, dělej. To je človek, ktorého potrebujeme. Je tu taký vychýrený privát, som ťa chcel zobrať. No myslím si, že budeme ho musieť skôr krotiť, ne, že hecovať. Sme v prdeli. Proč? Počkej, ten jen... Kýžu, co tady děláš? Pojď, bráško. To je ono. Neskočíš na mňa? Aktuálně se nám to trošičku bortí, dochází čas. Robo, musíš mi vysvetliť, kde ty chodíš na tieto miesta. Peťko, čau, aspoň aj čakáš dneska, ne? No to, lebo toto som nečakal, že keby netočíme my tu, tak tu točí Silent Hill. Toto bolo miesto, na ktorom začínajú horory. Ja som sa bál. Točili tu, ale Černáka. Kámo. Že ich tu zabíjali. Tuto ich dávali, chránená dielňa, však tu je normálne, že psychiatrická nemocnica opustená. Ale kávička Jakobská pripravená pre teba? Nič? V pohode som, ďakujem, mal som. Akože má to tu taký svojský ráz, Svojský ráz je silné slovo. Aby som išiel dnu, vôbec sa tu necítim bezpečne. Poď. OK, ideme. Ak som ti hovoril o tých Čechoch, tam je všetko krásne, uhladené, víš, ale to, čo sa boja, je tá slovenská divočina a tu som sa rozhodol ťa zobrať na SM do hôr Banskobystrických, ale ako úprimne neviem, kde konkrétne v tejto budove, to sám som trochu prekvapený, že kde je ten gym, takže to sa tu musíme trošku poňúrať, lebo... To je že všetko. Teraz úplne neviem, že či sme na správnom mieste. Toto je čo, tetovacie štúdio? Dole neviem, či nebol pneuservis. Neuveriteľné veci tu zoskupili do jednej budovy. História. Kúkni, no skús tieto dvere. Ježiš. Pardon, Ježiš. MMA gym? Ja ho vieš, jak to vyzeralo vnútri? Bojím sa, neviem. Tu napríklad... Detská diskotéka, dobre kúkam. Máš znu. Prepáčte, že ruším detskú party. Fighterský gym hľadáme, že sú tam ľudia. Ale tu je to? No tu asi ne, Peťo. Môžeš sa, že vraj tu fajzovať. Brate, počkáme ťa v gyme. Prísť takto 5-6 rokov dozadu na detskú diskotéku, tak som tam celebrita. Dnes? Na moje počudovanie ho nikto z tých detí nepoznal. Čau, ty si fakt násilný. Čo tam je napísané? Rozpis tréningov. Tak predsa. Áno, to budem. Zdravíčko. Niekde na konci tohto celého bol aj gym, na naše prekvapenie veľké. Druhý trip do Brna už bych asi nepřežil. A ve Zlíně to bylo fakt zlý. Ale jsme v Reiners Gymu, tady je to prostě nabitý. Oni vlastně tahali ten Octagon v každý váze, měli dobrýho zápasníka. To jsme se mohli podívat, no. A jsou tam i velký, takový, já mám rád velký. Hele, jsou tam nějaký těžký váhy, no. Ale jako musíš mít štěstí. Ono to není jako jen tak. Já mám rád z Karibiku, víš, Bahamy a takhle. Čas. Tak, švědla vraťte, vemte se bandáže, budeme stínovat. Kamaráde, tak vítej u skoro mého jmenovce, Andreho Reinderse. Je tady hodně dobrých zápasníků, dobrých trenérů a hlavně elita československého, nebojím se to říct možná evropského MMA. hustle, but the night we play. The day we hustle, we hustle, but the night we play.
Dobrý den. To je Mikýř, můj kamarád. Čau, Dan, těší mě, ahoj. Hledáme tady někoho dobrýho. A myslím si, že tady toho klučinu znám. Jo, to je Nick Stamedis, velmi šikovnej, profesionální MMA zápasník, fialový pás v brazilském jiu-jitsu. Jak to má s postojem? Strike kick má skvělej wrestling, nemá problém s ničím, je opravdu velmi komplexní. Do jaký váhy nastupuje většinou? 70. 70. Lightweight. Popravdě já už jsem věděl plus minus, koho bych chtěl. A jeli jsme za mě na jistotu. Nick Stamidis, kvalitní zápasník, je na začátku nějaký profi kariéry. Není to ještě okoukaný jméno, což je to, co potřebujeme v téhle show. Tu sportovní stránku jsem si zcela jist, že to bude dobrý přírostek do našeho manšaftu. OK. Má přezdívku Ares, Ares, OK. řecký bůh, takže U války. u války. Má nějaký řecký ty, jako kořeny? Ano, je to řek, určitě. A budeme mu říkat Afrodita. On se jednou nominoval nebo registroval do grapplingového turnaje kategorii žen a vlastně tam ho nevzali, vyvolalo to takový skandál trošku, tak proto Afrodita. Záda hodit opatrně, tak ano, výborně. Mohl by být takový lídr našeho manšaftu, protože má velké zkušenosti v amatérech. A i v profi, myslím si, že v profi to bude fakt nejvíc zkušený borec. Tak se zeptáme, jestli by do toho nešel s náma. Klidně, možná tebe nezmění tu Afroditu, ale... Niku, mohl bys na chvilku za náma? Čau. Andrej. Čau, Martin Mikýř. Poslouchej, kamaráde, máme takový zajímavý projekt. Já už tě nějakou dobu sleduju, já už tě trošku znám. A ten projekt bude o tom, že my sestavíme českou reprezentaci nadějných mladých fighterů, nebo fighterů, kteří jsou na začátku kariéry a budou fightit proti Slovensku. Já si myslím, že ty by se s námi hodil. To zní dobře. Potřebujeme, aby si změnil přezdívku z Arese na Afroditu. Je to v pohodě? Jo, já se tak cítím od začátku, takže jo. Dobrý. Prošel nám i ten for s Afroditou. Vlastně velice kvalitně, já si myslím, že má novou přezdívku. Jde o tom, že on dostal 1 milion, my vám zaplatíme přípravu, hype a promo dostanete a pokud vyhrajete i ty peníze. Tak to jsem skvěle. Ale šéf je tady on, bereš ho? Jo, ale mně se to líbí. Máme na tebe v podstatě jakoby základní nějakou sazbu 20 litrů, ale prostě pokryjeme ti cokoliv, co potřebuješ. Zároveň je to prostě akce, která je dělaná primárně pro diváky. Ty to budou moc ovlivňovat. Slyšeli jsme, že jsi dobrý fakt na zemi, tak jenom jestli tě neděsej takovýhle věci, že třeba budeš muset prostě to udržet v postoji. No, ale mě to je jedno, já si klidně půjdu v postoji. OK, dobrý. Ale tak jo. Díky. Nice. Bereme. Good. Fú, bratele, strašne som si vydýchol, že to tu vyzerá takto dobre. Áno. Mohlo to tu byť že všelijaké. Tu trénujú bratia Ondrisovci. Vy začnite spárovať. Pán tréner, môžem si vás zavolať na chvíľočku už, chlapi, čaute. Ahojte. Ahojte, chlapi, čau. Vítajte. Ahojme, chlapi, čau. Čau, Ahoj. Čau, tu. Vieš, boli sme pozrieť v Bystrici a rozhodli sme sa, že zavítame aj sem, lebo hľadáme fighterov. A majú keby vychýrený grappling, že je to tak dobrá grapplingová škola, tak že sme predpokladali, že tu bude nejaký dobre zemiarsky orientovaný zápasník alebo zápasníčka. Budeme súťažiť proti českému týmu a hľadáme kvalitnú 8-4. Máte chalanov v tejto váhe nejaký? Máme tu viacerých chalanov. Ako prvý, vzadu čierny Rashguard, Filip Kochlica, výborný na zemi. Viac menej trénuje u nás od začiatku už nejakých 6-7 rokov. Začal viac menej s grapplingom, akože má že brutálne dobrú zem. Má on zapasené niečo, alebo jak je na tom, čo sa týka zápasov? On má tak cca 60-70 grapplingových zápasov. V MMA-ku zatiaľ nemá zápasy. My hľadáme aj showmana, že niekoho, kto sa vie predať, ale aj odprezentovať a niekoho, kto možno, že zaujíma aj ľudí. A máte ešte niekoho možno trochu viac vyzápaseného, aspoň amatérsky? Tak máme jedno tajné želiesko a myslím si, že asi momentálne najlepší u nás v MMA-ku.
má 9-0 skóre. To je silné skoro. Niekto povie rekord, že 9-0, tak mi to prišlo také, že fú. Není to určite zadarmo a o niečom to svedčí. Všetky zápasy ukončil predčasne. To môžeme? To už je nejaký zabijak. Ja sa Je to nikto nám zabijak. toto nezakázal. Povedal 9-0, ja som už ani nepočul tie ostatné mená. Proste 9-0, poď mi to sem ukázať. Iba raz išiel do druhého kola. Všetky ostatné zápasy ukončil buď na submission alebo TKO a je to Miško Maruškin. A tak to nebudem asi vymýšľať ďalej, asi z toho 9-0, to sa mi hneď pozdáva. Zavoláme ho sem, hej? Jasne, zavolajte chalana. Miško, poď ku nám na chvíľočku. Poď sem. Ahojte, čaute. Zdravím ťa, šéfe, ahoj Robo, čau. Čau, Peťo, ahoj. Koľko máš rokov? 22. Študuješ alebo pracuješ? Pracujem. Koľko ty takto trénuješ? Od 16 dal som si to na svoje narodeniny ako dáček, že si kúpim permanentku a pôjdem sa. Ty chodíš všetky zápasy, si mal, že 8-4? Nie. Nie, Postupne som išiel od 70-ky po 84. Ale si silné, že bol 70-ka? Áno. Ja Miško došiel ku nám, keď mal 16 rokov, takže vieš, on prišiel Jasné. takýto chudučký a Jasné, to až jasné. teraz takto vyzerá. Lebo teraz vyzerá jak bujak. Takže potrebujem vyšť kladivo poriadne na tie české hlavy. Počuli sme, že v nedalekej benzínke odlievajú bandasky podľa jeho stehien, lebo ozaj to je, že kus chlapa. To full package potrebujeme. Jo, jasné, super, poďme na to. Čecháčku radi porazíme. Čecháčkov radi porazíme, jasné. On počul, že ideme zbiť Čechov, on už tam pušťal za dno. Čo je taká tvoja, že tajná zbraň? No. Zem. Je to zem. A vedel by si, že naskočiť triangel tomu súperovi, že keby chceme spraviť niečo, takže do Rielska, vieš? Jasné, v zápase. A vedel by si to ukázať na Na Robovi? Peťovi. Však ty si už skúšal aj s oným včera. Ja som chcel, že na Robovi by si to ukázal. Fú, ja už som starší pán. Videl som tu kopu dverí, keby nemôžeš chodiť sem, tak do ktorých dverí by si išiel na chodbe? Asi od záchodu, verím. To je náš človek, nič, to máme vybavené. Dobrý, stop, končíme, jo? Stop. Protáhněte se, vydechejte se, dejte si chvilku klidu. Ty krásu. Dobrý. A máme tady holčinu. Kdo to je? Kdo to je? To je Jana, mistrně světa EMAF. Okay. Janičko, můžeš za náma? Čus, Martin. Čau, Andrej. Jana. Jano. Děláš tohle v kleci? Udělala jsem to na IMAFu. Kdybych ti řekl, že pro tebe máme job, scháníme 5 fighterů, máme tam jedno místo pro holku, pojedeme v podstatě fight Česko proti Slovensku, bude to končit vlastně velkým streamem, show pro lidi. V čem jsi jako specifická třeba? Já jsem prostě psychopatka trošku, jakoby. OK. To máme rádi. Jo, já taky. To, co dělám, tak tomu dávám všechno. To je fakt klišé. Je to klišé. Ty jsi říkala, že jsi vyhrála teda něco? Ano, vyhrála jsem IMAF svět, vyhrála jsem i Evropu, teď vlastně jsem ji měla před 2 měsícema. Když jsem nastoupila poprvé do kategorie 18+, a 2 zápasy, dominance. Je hodně mladá, ale přitom má už velké zkušenosti z amatéru, ale v profi je to nepsaný list, takže pro nás je to vlastně kvalitní zápasnice, kterou můžeme následně vypromovat. No, to by se nám hodilo. Nemáš nějaký státnice nebo studuješ něco? Zatím nic nemám. Žádný kalendáři není něco významného, o čem bychom měli vědět, svatba? Nemoce, Ne. Neplánuje žádnou nemoc? Ne, zatím pohlavní. to taky ne. Jsme vzali 2 fightery, 2 nové bojovníky, takže ta nálada se prostě otočila o 360 stupňů. Ne, o 180, 360 to je dokola, že? O 180, ano. Ahoj, jmenuji se Nix Tamidis, je mi 26 let. Pocházím napůl z Řecka, můj otec byl Řek. Sice jsem se narodil v Česku, ale srdcem jsem Řek. Jako malej jsem hrál golf a byl jsem 2. a 3. na seriálovém mistrovství republiky v juniorech. Změnil jsem to za MMA, protože ten sport na mě byl až moc klidnej a ve mně byla
až moc velká agrese, takže jsem se potřeboval někde vybít. Bojovým sportům se věnuju plus minus od svých 13 let. Já Nika trénuju v jiu-jitsu. Nik je velmi komplexní zápasník, má skvělý striking, má skvělý wrestling, má skvělý jitsu, dokáže z postoje se dostat rychle na zem, vzít pozici, ale další typická vlastnost, co se týče bojování, je, že Nik se snaží ukončovat zápasy na vzácné techniky. Vidím ho určitě minimálně v oktagonu, pak možná v UFC. Můj brácha je takový, je přímočarý v těch věcech, který chce. Myslím si, že je takový jako buď vůbec nic, anebo 150%. Moje přezdívka Ares vznikla tak, že Ares je bůh války řecký a není to jenom bůh války, ale je to hlavně bůh krvavých bojů a když se podíváte na moje zápasy, tak to dost sedí. V dnešní době mám kolem 60 zápasů. Než mě bude 30, tak se chci dostat na 100. Nik je Kasanova. Nik má slabost pro ženy. Právě jdeme spolu na dětské hřiště za mojí mladší dcerou Klaudinkou, který je rok a půl. A kromě ní mám ještě jednu dceru, který jsou 4 roky. S 2 roznýma maminkama. Víš, no na tátu ještě nemám, ten jich měl 7, ale třeba to jednou doženem. Já doufám, že ne. No, takže mám 2 dcery, jedný jsou 4 roky, druhý je rok a půl a každá má svoji vlastní maminku. Řekl jsem si, že jim dopřeju ten luxus a každý dám svoji vlastní maminku. Být otcem pro mě znamená velkou zodpovědnost, protože už nejsem zodpovědný jenom sám za sebe, ale za další 2 lidský životy. Já bych řekla, že táta je určitě dobrý, já třeba i to vidím u té starší, že se o ní jako hezky stará a myslím si, že až naše maláku bude starší, tak to budou dobrý parťáci. Nejlepší. Jo. Ale od malá mamka s tátou se nás hodně snažili podržet spolu, protože měl takový názor, že oni tady jednou nebudou, takže si zbydeme, tak chtěli, aby jsme byli fakt jako semknutí. Paradoxně si myslím, že je hodnější člověk než já a on byl vždycky jako hodnej. A dětství jsme měli krásný. Já si nemám na co stěžovat a ty až na to, že jsem tě mlátil, tak taky ne. Nic jiného, jinak dobrý. Vedeli by sme ti poskytnúť nejaký budget, lebo potrebujeme tých Čechov zmazať úplne a musíme preto spraviť všetko. Keby ti dám 1500 eur, bolo by to pre teba OK? No. Si v pohode? Určite. Dobre, on je trzák ten Explore, v tej fighterskej komunite, akože dovole si Krista krížom, hocičo a zase som vedel, že chce niečo vymysleť. Dick, pozri sa, tu je pavian, hop. Ne, to si ide. Šéfe, keď ho teraz ukončíš do pol minúty, tak dám ti o 5 kg navyše. Robo ho vyheceval tou čiastkou, vtedy už nemal Boha pri sebe, skočil tam po mne, akože bránil som sa hlava, nehlava, pamätal som si nejaké tie taktiky, pohyby. Beží 10 sekúnd. Dobre, tak už iba 20. Povedal, Peťo, víš, teraz jedol aj oné klobasu cestou. Dobre. Kristove, rány si pohode, Peťo? Ako to ja, keď som videl, že tam chytá ten heel hook, ja som vedel, že toto moje členky na to nie sú pripravené. Ale čo ma prekvapilo, tak Peťo sa akože dosť dobre držal, ale zase není akože v tomto nováčik. Vedel sa na tej zemi celkom orientovať a nemal to zadarmo chalan. Ale podarilo sa mi ho ukončiť do 22 sekúnd. Nechcel som, aby to mal úplne zadarmo. Ne, ani asi nebolo. Povedal som mu, že vedeli by sme mu do prípravy pomôcť, že by sme mu dali 1500 a že bonus platí. Zaslúžené všetko si píš. Dobre. Volám sa Michal Maruškin, pochádzam z Banskej Bystrice. Grappling a MMA robím už 6 rokov. Keď som prišiel na svoj prvý tréning, tak som zistil, že vlastne toto je to, čo chcem robiť. Keďže moji kamaráti trénovali už o pár mesiacov dlhšie, prvé mesiace som dostával od nich
veľkú šikanu, tak ja som sa o to viacej zažral do tréningu a odvtedy sa minca otočila a začal som ju porážať. Takže ahojte, ja vás vítam, ja som Michal Maruškin. Nachádzame sa v Badíne, nedaleko Banskej Bystrici. Tu býva moja starka a ukážeme si, kde to všetko začalo. Poďte ďalej. My sme spolu začínali v zbore ešte ako skauti, deti. Ja som sa dal na bojové športy. Sme boli taká trojica, že sme všetko robili spolu. Tak nakoniec sme stiahli aj toho Michala s nami. A trénovali sme na tomto. Kúpili sme tatami prvé, ktoré sme našli a boli nám cenovo dostupné, keďže môžete sa pozrieť, sú fakt asi 0,5 centimetrové, takže sme bojovali o každý takedown, aby sme nepadali na zem, lebo boli z toho hrozné modriny. Jedného dňa tu prišiel taký návrh, že Mišo teda chce robiť grappling, mal by vedieť, aké je to, keď človek zaspí v tom. Tak som mu dal návrh, že by sme teda mohli zrealizovať, že ho uspím, s čím úplne nesúhlasil. A vrajím, že čo? A už sa iba budím na to, že vlastne mi trasú nohy a preberám sa, kúkam sa do blba, že aha, tak už asi viem. Je nad tým rozmýšľať možno inak trošku. Má niektoré veci, techniky a podobne, ktorým aj keď ich človek čaká, sa veľmi ťažko dá zabrániť. Funguje mu to, no. Má svoj štýl hry. Jmenuji se Jana Lamačová, je mi 18 let a pocházím z malé obce Chvalšiny. MMA jsem začala vlastně úplně náhodou, že jsem viděla na Instagramu reklamu na nový klub, který byl v Českém Krumlově. Tak z začátku se to mamce absolutně vůbec nelíbilo. Později, když jsem pak přestala hrát fotbal, tak se to zase nelíbilo tátovi, ale pak jsem vlastně vyhrála mistrovství světa, mistrovství Evropy a už se to rodičům začalo líbit. Jelikož v MMA nemám moc soupeřek, tak jsem zápasila úplně všude. Začalo to tím grapplingem a vlastně jiu-jitsu taky, kde už mám modrý pásek. Dál mám i nějaký mistrovství v kickboxu, kde jsem 2krát mistryně republiky. Zatím se snažíme zápasy úplně všude možně, protože v tom MMA je pro mě hodně těžký najít soupeřku. Přesně to chci. Je to můj plán, že budu mlátit lidi a budu za to placená. Je to taková neobvyklá práce, ale já bych se moc přála takovou práci dělat. Fotbal jsem vlastně hrála nějakých 9 let, s tím, že jsem pak hrála i za ten holčičí tým, kde se nám docela i dařilo v lize a nakonec jsme postoupili i do první ligy. Nejlíp jsem se cítila asi v pravý obraně. Já jsem vždycky šla spíš víc po těch lidech, než po míči, takže v obraně jsem toho mohla využívat hezky. S fotbalem jsem skončila ve svých 16 letech, když jsem byla v prváku na střední škole, kde jsem začala i víc trénovat to MMA. Ježiš, ale dobře. Pak časem už to pro mě převládalo a bavilo mě to o hodně víc než fotbal. Tak já vás teď vítám ve sportovním centru Staka. Tady probíhá moje silová kondiční příprava. Čus, Marťa. Nazarení, čau, ahoj. Čus. Bej zaměřoval vždycky ten ostrý bod té tušky. Přepínání hezky nahoru, dolů, jo? To je ono. Nechvátám si, důraz hezky na tu stabilitu těch nohou, výborně, krásně si jdu, jo? Perfektní. My se známe nějakých 5-6 let, není to dlouhá doba, za tu krátkou dobu vlastně můžeme říct, tak dosáhla velkých úspěchů, což jsme možná ani na začátku té spolupráce nečekali, že takhle raketově vystřelí. Hezky to koleno nahoru, krásně ty špičky, nechci teď nikam chvátat. Žádný extrémní sprint, jo? Potřebuji, aby se to teď zvládla. Skvěle, super, výborně, dýchej, dýchej.
Skvěle, povol. Tak co, jaký byl trénink? Dobrý. Tak jo, teď už bude ta příjemná část. Jak jsem začala trénovat vlastně s tím grapplingem, tak to bylo u mýho trenéra Timmyho. On si ani nepamatoval mé jméno, třeba půl roku. Ale když pak viděl, že tam docela sesekávám nějaký lidi na sparingách, tak se mě už na jméno zeptal. Po pár měsících jsem jí pozval na kickbox turnaj, tam jsem zjistil, jakou má bojovnost, jak je psychicky odolná, tak jsem promluvil s rodiči a od té doby už trénuje téměř každý den, dvoufázově. Vem si brejle, Děkuji. posaď se, budeš tady 20 minut a za 20 minut tě vyzvednu, tak doufám, že neusneš. No, snad ne. Tak z začátku hned v gymu tam mi naházela všechny kluky. Bohužel všichni kluci už kvůli Janě skončili. Takže měl jsem radost z Jany, že jí to jde, ale zase jsem byl smutný, že ty šikovní kluci mi odešli. Tak Jani, máme tu další část v rámci regenerace a psychické odolnosti. Ledová káč. Tak pojď, slikej. Nechceš tam jít? Ani ne, to si užiješ sama. A zkus nenadávat, to je ono. Uklidni dech. Mysli na něco teplýho. Tak, zapnu stopky a budeš tady. Ještě počkej. Já s tím ještě neumím, počkej. Čekej. Je to novodobý MMAčkař, takže je dominantní v postoji i na zemi. Může být dominantní tam, kde ona si určí. 3, 2, 1. Já musím jít, kámo. Tak pojď, nahoru. Pomalinku. Je to pro mě fakt jako důležitý člověk, protože vlastně kdyby tady nebyl Timmy, tak já bych s tím vůbec nezačala. Tak za chvilku jdeš znova, druhý kolo. No. Takže vítajte u mňa doma. Tu bývam s mojou maminou a s kocúrom. Mamina sa o mňa stará od malička, rozmaznáva ma. Tak najskôr, keď mi povedal, že je to grappling, tak to som ani nevedela, čo je to za slovo. Som sa s tým vyrovnala. Potom počasie mi povedal, že teda ide robiť MMA. A tak to už zase iná káva, to už som bola trošku nervóznejšia z toho. Bojím sa veľmi, to teda neviem, či by som to pred ním mala hovoriť. No, ja to sem tam aj vidím, aj keď sa tvári, že nie. Na svoj prvý zápas som nechcel, aby prišli moji blízky, aby som nemusel byť ešte o to viac v strese. Ale som veľmi rada, že sa venuje tomuto športu. Možno, že by ho pohltilo sídlisko? Predtým, než som chodil na grappling alebo MMA, tak moje dni alebo po obede a po škole vyzerali takto, na lavičke, či je teplo, či je zima. Môžeme ísť do filmov potom. No, do Hollywoodu. Alebo zo stokárskej lavičky do oktagonu. Alebo naspäť daň. Alebo zo stokárskej lavičky na chvíľu do oktagonu a naspäť. Má plán do zápasu, ktorý vždy dodržiava, že neskúša nič, čo si není 100% istý, že mu to nevyjde. Že je proste čistá dominancia. Zdáres páres. Čusíček, busíček. Hele, tak jsem slyšel, že když nám vypadla jedna fighterka, tak jsme na tom líp, kamaráde. Vám vypadla jedna fighterka a vy jste na tom líp? Čo to znamená? Máme o jednoho fightera víc teďka. Jo, ale tak vyberete každého. Ja som počul, že vy idete po ulici a naberáte, vieš? No, jasne. To môžem aj ja, pozri, toto je naša Majka, ona robí dopravný servis a tiež sa môže ísť byť, vieš? Ještě slovo a budeš fasovat, kámo. Dávej si pozor na pucu. S vašimi typkami. Takže aktuálně máme o jednoho fightera víc než Slováci. Zase jsme napřed. Říkám si, že jako asi bychom měli se snažit oba dva ale šetřit nějak tak zhruba a těm fighterům něco dáme, ne? My máme trochu big problém, pretože Pukač si zobral 500 000 korun. Prosím? Pukač si zobral Kolik si vzal? Euro Kolik asi si vzal ne. Pukáč? 500 000 slovenských korun, to je v pohodě, to je 10. Proč to vypl? Já jsem pochyboval o tom, jestli těch 100 000 je málo a teď už jsem si jistý. No, Andrej nebyl nadšenej, no.
Haló. Prosím tě, to byly slovenský koruny nebo český? Český. Co je v Praze, Brno, český. 20 000 eur cca, ale tak viem, že Pukač sa do toho fakt odovzdal, že sa do toho... Bolo to na ňom, on si mal vyjednať, ale tak dal sa píke do tej pozície toho bezdomovca, ja som sa dal do pozície princa a ja neviem, no akože vyvítal si podľa mňa málo. Vyjebne málo. Kamo, nedal jsi mu 20 000 euro, jsi mu nedal. 12 som mu dal, 12 000. To je kolik? 12, to je zhruba stejně, to je stejně jako máš ty. To je 200 pade. To si děláš prdel, že Bylo před měsícem, ale jakože teďka Pukač z Petržalky dostane 200 pade. On si tam koupí na Slovensku hotel za 200 pade. Zatím já za 100 českých mám maximálně na roční šalinkartu po Brně, vole. Starý hamižňák z Petržalky, že by všechno chtěl pod sebe. Co dostanou ty slovenské děti? Co, budou hlady tam trénovat, nebo kde budou trénovat, nebo co budou dělat? Ale víš jak, já to dělám pro ty mladý, já to dělám pro ně. Ty peníze si strčte někam, borci. Já vytrénuju ten tým, ať vyhrají oni, vy se tím udavte, tak nakrm Pukače, jo, ty máš nic, ty máš 0 finanční gramotnost, půjdeš zpátky do osady, nazdar. Tam musíš nechat taky něco těm fighterům, ne, ty vole. Kalachovi by som poslal taký odkaz, že ty si veľký frajer a preto mi napíš, že ťa naučím vyjednávať trošku, lebo takto to nepôjde ďalej, budeš furt musieť chodiť do roboty po MMA-ku. No z čeho zaplatíš jako trénink, nástupovky a tak? Pukač povedal, že vybaví. To je proti pravidlu, ne? Pukač povedal, že vybaví. Ten tě vybavil, kámo. Ten tě vybavil už dobře, vole, Pukač. Počúvaj, ale však ty si vypýtal strašne málo, Andřej. Dobrý. Počúvaj, poď do nášho týmu a my ti dáme tiež 50. Kolik? Dobrý. Kolik mi chtěla? A říkal, že to je podobně, no, to vychází. Ale máš tam ten bonus. Vím, kde bydlíš. Máš tam ten bonus. Vím, kde bydlíš. Máš tam slíbený ten bonus. Vím, jakýho máš pejska. Bude to dobrý. Napiš prosím rodičům. Měl jsem vás rád. Učím se. Moje primární strategie je vyloženě v členech toho týmu probudit národní hrdost. Vlastně i se v něm probudila nějaká taková hrdost, že fakt myslí na ty kluky a že to dělá prostě z lásky pro hru a ne pro peníze. A to je jako hezký, to je šlechetný. No takže už máme 3 veľmi kvalitných bojovníkov, každý akože v niečom taký osobitý. Takže keď to takto pôjde ďalej, tak tí Česi sú v piči. Dobre, že šetria, lebo my náš plánujeme akože minúť, takže potom narátame s tým ich, takže keď šetríte chlapi, tak perfektné, to ušetríte čo najviac. Českí fighteri, až by ste chceli, tak môžete sa na nás nakontaktovať, máme pripravené také balíčky pre vás, že pašteta, rožky a tieto veci vám vieme nakúpiť, ovocie, zeleninu, nech vládzete, nech tam máte nejaké mandarinky. Neviem, aký tým majú Češi, ale ja mám pocit, že my tu stávame, že La Casa de Papel. My tu máme intelektuála, ktorý sa vie byť, že plány, kocky, hlavolami, veci. Potom týpka, ktorý že neprestane rozprávať, ale ani sa hýbať. A na záver, tento zabijak, však ten ešte neprehral. To je že 9-0, to je zatiaľ že neomylný chalan. Keby som Martin Mikiska, už teraz chodím na slniečko, pretože veľmi zle bude vyzerať ten piercing na takom bledom telíčku. Ale jsme zrovna Brnoji, který to není úplně easy. Ja som tu mal z tých ľudí strach. Náš budget už neexistuje, pretože mám nové auto. Zkusíme vzít někoho, kdo je na svobodě. Kdo bude mít ESO v rukávu? No, Češi. Češi, určitě. To si dáš na sebe a budeš celkem v klidu, jenom neříkej hele, čo jsem z Prahy. Také věci, jo? Príprava na absolútne poníženie, teším sa. Pozri sa, kde ste teraz. Nekompletný tým, zatiaľ čo náš káder je plný.